Ahoj, děti! Na straně nadepsané i4 pokračujeme druhým cvičením. Pokud si samostatně, pozorně přečtete zadání, budete vědět, co máte dělat. Přerušte si video a vyřešte samostatně. Držím vám palce. Děkuji. Takže jaké bylo to zadání? Nakresli mísu oty. Nakresli mísu oty. Hele, o otovi a o míse se psalo v prvním cvičení. Co tady bylo? U Eli je malý ota. Tam jsem se nic nedozvěděl o otově míse. Mají dvě mísy, dobře. Mísa Eli má malé kytičky. To je o Elině. Míse a tady na konci, jo, už to vidím. Mísa Oty má samé červené tečky. Tohle je informace, kterou potřebuji do druhého cvičení. Takže nakreslím mísu Oty, nakreslím velkou mísu, a aby se to poznalo, že je oty, tak budou na ní samé červené tečky. Tak, a já mám nakreslenou mísu oty. A co vy? Je taky puntíkatá?